Do Předlic. Do Předlic. Do Předlic. A ty tudy jezdíš často, veď? Počkej. Ty tudy jezdíš často, veď? Tak? Tady jezdí furt jeden kluk na stejný motorce, víš? No, asi dvakrát jsem tady jel. A, promiň. No, nic se neděje. Se mi z toho nějak kouří. No kamarádi, co se děje, jo? Chci si vypnout všechny kontroly, jedu jakože na offroad. No se mi to samo přepne, jakože zapne. Přitom šlo to i za jízdy, teď to nejde nějak. Kurva, to bude mokrý. Jinak, abyste se mohli trošku vžít do mé situace, potřebuji najet kilometry, jsou 2 stupně nad nulou a prostě musím. Testování oblečení, jakože nepromokavý, ty vole, já cítím mokro. Nevím, něco se tam stalo v botě. No. Trošku to promoko. Když to nepromoko, tak mi to promoko. Sedečka mokrá, prdel mokrá. Chtělo by to nějakou deku. Nebo vyhřívaný sedlo. Možná by pomohlo.
nicméně mám mokrou prdel a vodu v botech. Parádní. No, to nevadí. Nejsme z cukru, jak se snad nerozpustíme. Dneska sobota a vyjel jsem, protože je co? Sluníčko. Ale jedu jednom opravdu okolo komína, protože potřebuji prostě najet kilometry, tak toho musím také využít. Tady jsem nikdy nebyl. Pěkný mrdník taky. Ale tady se jezdí asi na motorkách. Ale asi ne na takových, co mám já. Protože mě to tady na tom blátíčku nejezdí. Pane bože. Mi to asi nepojede, kamarádi. Já úplně plavu, ty vole. To je jako... Ale úplně. Kurva. To je blbý tohle. Takhle je to mokrý, namrzlý a je to na hovno. Tady prostě vidí, že tady, co mají kluci drapáky, tak se tady užívají. Uá. Tohle bude zajímavý. A nebo taky nebude. Kam ta cesta vede, ty vole? Tamhle. Kopeček. Tak to není nic pro mě. Už to vidím. No nic, jedu zpátky. Tohle asi ne. Doufám, že tady není schovaný nějaký velký kámen. Pro mě je lepší jet tady přes tu trávu hlubokou. Tady to trošku drží, než tady přes ten anglický trávníček. Tam je to vůbec nedrží. No. Hlavně se z toho neposrat, že jo? Jedu pomalu, jedu v klidu. Ty a to jsem měl v klidu, hned jsem málem byl na zemi. Hej vole, si děláš prdel. No, tohle není pro mě. Nebo spíš pro mě to bude, až budu mít kurva ty gumy. A tohle se nedá.
No, abyste mi rozuměli. Já vám tady pořád mluvím o gumách. Tady na tom. To prostě nejede tady. Mně ne. Takže prostě, abych najezdil kilometry, tak musím chvíli jezdit po silnici. A protože opravdu, já vím, že to furt opakuju dokola, ale ty pneumatiky, prostě co na to mám, tak ty nejsou dělaný na zimní období. A tady to je taká zavřený, já se z toho poseru. Já se z toho poseru, ty vole. Chtěl jsem to trošku obejít. Stane se, no. No a tudy jsem chtěl vyjet, jo. No, vezmu to na Lovosice a zadem na Teplice. Nějaký kilometr ujedu, abych si to ještě užil. Tak sluníčko opět zapadá. Dneska jsem vyjel opět pozdě. Musel jsem si něco zařídit dneska ještě, takže času pak je málo. Když se smívá ve 4, půl pátý. Dneska to bude na půl pátou, když je jasno. No ale i tak je už sluníčko akorát tak na hraně. No ale, jak jsem říkal, nevím kolik je stupňů, protože tady není teploměr, ale předpokládám, že to bude asi 2-3 stupně, možná za chvíli bude 0, pak to pojede dolů, to bude parádní, to přijedu s rampouchem u nosu, to je jasný. Už teď mi tam u toho nosu začíná něco růst, takže nevím, jak to dopadne, až přijedu domů. No, kamarádi, jak už jsem se zmínil v minulém videu, pořídil jsem si vyhřívaný hefty, nainstaloval jsem si je sám, skritizoval jsem tam to originální lepidlo, s tím, že tam dám mamuta, takže jsem si udělal mamuta, pak jsem ještě namixoval dvousložkový lepidlo na plasty a železo. Dal jsem to na tu rukojeť, hezky jsem to na to našrouboval, samozřejmě tak 99% pravděpodobně z toho vyteklo, takže jsem měl co dělat, abych to zase utíral, toho lepidla, protože prostě je tam strašně malá vůle, což chápu, ale nechápu, jaký vlastně lepidlo by tam mělo být. Nicméně, zalepil jsem to, do druhého dne to bylo krásně stuhlý, rukojeť se nehejbala, všechno OK, ale měl jsem takový trošku jako tušení, že když zapnu vyhřívání, že se ta rukojeť zase začne točit. No a co se stalo? Zapnul jsem to na minimum vyhřívání, jenom minimum. A už v tu chvíli ta rukojeť začala krásně jezdit. Takže zase na hovno. Takže už další lepidlo. Jaký lepidlo? Já nevím, jaký lepidlo. Pravděpodobně bych to tam injekční stříkačkou stříknul do té setiny milimetru, do té rezervičky, co je mezi rukojetí a tím železem. Ale nevím, no. Já mám takový pocit, že na tom plastu totiž nic nedrží, zároveň na tom železe nic nedrží, takže netuším. A to jsem to instaloval v teple, kamarádi, jako v teple. Ještě jeden pokus udělám, zkusím si sehnat nějakou tu jehlu s injekční stříkačkou tlustou, dám do toho nějaký to lepidlo, vůbec nevím jaký, prostě nevím. A zkusím to ještě jednou. Chtělo by to nějaký lepidlo, který když tam aplikuješ, tak tím jak bude reagovat, tak začne bobtnat a zatuhne. Něco jako montážní pěna, když to takhle řeknu, ale umí to i nějaký polyuretanový lepidla, dvousložky, takže uvidím. Ještě zkusím zabrouzdat na internetu, co by tak mohlo fungovat.
ale prostě mi to sere. Ta rukojeť je prostě na hovno. Tak. Takže za chvíli jsme v Lovosicích, sluníčko už nevidím a protože mám vytuněný štítek, plexi štítek, který je tmavej, zatmavený, tak vidím vlastně úplně stejné hovno. Jestli je sluníčko nebo není, je to zatmavený vždycky. Že nevím, jestli jsem udělal dobře, ale když tam mám ten průhlednej, je to takový všechno jasný, najednou přijdeš do sluníčka, to sluníčko prostě samozřejmě svítí do ksichtu, nic nevidíš a když si tam dáš ten přídavnej tmavý štítek, jako myslím tím ten interní štítek v helmě, ten přídavnej černý zatmavený proti slunci, tak nevidíš vůbec nic, protože ten štítek je totálně, ale totálně zamlžený. Takže ta zima je nevyzpytatelná, přátelé, jak ruce, tak i ksicht. Každopádně, měl jsem pocit, že mi nateklo do bod, možná jo, ale zatím dobrý, zatím mě nic nezebe, takže je to dobrý. Na horní část těla, spodní část těla mi je teplo, můžou za to ty hadry od Alpiny, je mi to úplně jasný. A na rukavice, jako ty prstíky, no, ty začínají chladnout a já je začínám cítit. Ale to dám, ne, ještě. Jak říkám, hodinku, půl, 2 maximálně, tady v té kose se ještě dá. A samozřejmě úplně něco jiného je to na silnici, protože tady je větší zima, než někde v lese, na polňačce prostě, kde nejedeš takový bomby a kde samozřejmě to tělo dostává víc záhul, to znamená, že se víc zahřejváš, no a vůbec nevnímáš tu zimu. Jenže já s těma mýma galuskama, jako ty vole, to nechceš. Takže fakt už rychle potřebuju zajet těch 1000 kiláků, abych mohl jít na první servis a mohl si nechat vyměnit pneumatiky. Na to se totiž hrozně těším. Já vím, že ty pneumatiky jsou víc do terénu než na silnici, ale já nechci kurva jezdit po silnici pořád. Od toho mám T09, abych jezdil po silnici. Já mám motorku, s kterou se můžu přemístit po silnici někam třeba do lesa. Proto to mám. Jo? Kdyby někdo polemizoval o tom, proč mám tady tu motorku ještě, když mám 9, no tak s 9 v zimě prostě totálně ne, jako to nebudu jezdit, že jo, to je prostě o ničem. Tam maximálně 15 stupňů a už tě zebe všechno, co tam máš, prostě je to naháč ještě k tomu a nepojedeš s ní jenom 60 kiláků a nepojedeš s ní někam na pole. No, tak jsem chtěl prostě motorku, kterou si můžu vzít skoro za každého počasí. No, a tady je důkaz, hele, skoro 0 stupňů, ano, je sucho někde je mokro, málem jsem se dneska vyflákal před barákem, když jsem vyjížděl, to má taky sranda. Teď jsem málem nedal ten kruháč. No, málem jsem se vyflákal před barákem, jsem chtěl říct, protože to ještě ty vole. Ano, vím, studený pneumatiky, všechno to vím, ty vole, teď přece nejsem blbej, já to přece vím. Kurva, teď nevím, kam jedu tady, jedu správně, chtěl jsem je tudy, ano, tady jedu. No a tak jsem si to jako frajírek, že jo, jako střihnul doleva, normálně střihnul doleva. Přidal jsem plyn, jakože si vystartuju od baráku, ty vole. Já měl normálně srdce v gatích, protože takový smyk, co se mi tam stal, ustál jsem to, ještě jsem si hezky přidal plyn, abych z toho jakoby vyjel, takže ta guma mi ještě jako víc sklouzla, no ale jako dal jsem to, vyjel jsem, ale říkal jsem si, no jestli na mě kouká manželka, tak má normálně strach, jestli vůbec dojedu domů dneska. No, takže i tak se to může stát, no. No málem jsem se tam válel a s celou ostudou bych to určitě zabalil a šel domů. Ne, prostě bych to samozřejmě zvedl a jel bych dál. Tak. No a jedeme za sluníčkem, kamarádi. Už mám na je to 25 km dneska. To je paráda. Běž do prdele, ty vole. Viděli jste to? Kosák jeden. Chtěl jsem mi podívat, co tady mám hezkýho, no tady nic moc není. Je tady jeden monitor, druhý monitor. No, ale je tady zima. A nebo se chtěl svíst. No, takže
než dojedu domů, budu mít pravděpodobně padé na to. Hola, mám se speš jako? Jsem jel já, ne? No jo, si myslíš, že když máš Volkswagena německýho, já Čínu, tak jako, že se budeš vytahovat, ne? Tady. Ty vole. To je parádní. Jako určitě to má jiný barvy, než já vidím, protože já vidím všechno takový zatmavený. Jak mám ten vytuněný štítek, stříbrno-černý. Vole, hop, vidíš to? Vidíš mě? Jo. No, tak jako určitě na léto ten štítek bude úplně bezvadný, úplně. Samozřejmě, až pojedu někam do lesa nebo někam, tak mám v plánu pořídit si brýle, protože v té hlavně prostě se zadejcháš, zapařuje se to a to jako nechceš. A protože já se určitě hned zadejchám, protože jak všichni víte, nejsem žádný střelec, enduro, ani cross. Vlastně já nejsem ani silniční střelec. No ale snažím se něčemu naučit ještě, než přijde ten očekávaný věk, a tím myslím věk důchodový. Takže mám ještě spoustu, ne počkej, jenom jednou spoustu času. Kdybych to řekl dvakrát, tak to bych asi kecal. No, uvidíme. Takže, tyjo, co to bouchlo? Doufám, že mi nebouchla pneumatika. Něco bouchlo? No snad ne. Že by mi ustřelil vejfuk takhle nahlas? No, tak jako může se stát, že jo? Tyjo, já se musím podívat, jaký je počasí, tyjo, fakt je taková tma. Ukaž. Ty vole. Ještě, ty vole, není taková tma. Nazdar kluci. Ty vole, koukaj na mě jak na zjevení, to je nějaký divný. Tady asi nejezdí motorky nebo co? No. Tady jsou nějaký kamery, ty vole, co to je do prdele? Pane bože. Ježišmarja, to doufám, že nepřijde pokuta. To je zase drahý vejlet, tyjo. To by bylo drahý zajíždění motorky. Jako jsem ale hrozně rád, že třeba neprší nebo nesněží. To jako nevím. Jako myslím tím, kdyby třeba začalo teďko někdy sněžit, ty vole, já nevím, co jich dělal, jako. Proto jsem radši vyjel, když je jasný nebe, protože přece nehrozí, že by začalo sněžit. No jo, ale nikdy nevíš, jo. Takže co já vlastně furt dělám, tak sleduju to nebe a sleduju počasí, když někam jedu, abych věděl a abych si byl jistý, že prostě během 2 hodin nezačne nějaký Saigon. To bych podle mě musel někde nechat tu motorku stát. A musel bych volat o pomoc, aby pro mě někdo přijel. A pak si pro tu motorku prostě přijet, no. Někdy. Nějak. No, tak já bych přijel hned, že jo, samozřejmě. Prostě bych vzal dodávku a jel bych si pro motorku. No, ale nechceš to, že jo. No, dneska je 30. listopadu, kamarádi. Kdyby vás to zajímalo, kdy to natáčím, tak 30. listopadu a dneska je všude rozsvícení stromků na vesnicích. No, všude. Z větší části. Takže lidí je poměrně hodně venku. No ale žádná motorka. Včera jsem byl v Praze pracovně a ještě se musím pochlubit pracovně na Hradě. No ale to je jedno, to je zase jiná kapitola mýho života. A byl jsem v té Praze, no a potkal jsem asi 4 motorky. 4 motorky, kamarádi. Jako skútry, ty ani nepočítám, protože těch tam jezdí jako poměrně hodně. To je nějaká Foodora a Volt a
pak samý jakoby postičci a pak samozřejmě i lidi, co jezdí třeba na skutru normálně po Praze, když třeba není sníh na silnici, že jo? Já nevím, ale 4 velký motorky, 2 snad Endura, jedno normálně nějakou Hondu, ty vady, nevím, 6 kilo, kluk prostě v zimních hadrech a jel normálně po silnici, ty vole, asi kilo. Říkám, kurva, ale to by musí být zima, no, nevím, asi není. Koukal jsem na něho stejně jako na mě, když koukají lidi, jako na blázna. Tak a co teď ty? No. Nějaký blinker, ty vole, to neumíš. No protože jsi ještě mladá paní a máš nový auto od manžela, no, tak ten ti neřekl, kde máš ten blinker, přece. 100%, normálně bych si vsadil. Tak, kamarádi, začíná být čím dál víc ošklivější počasí a to tím myslím jako čím dál větší tma a mlha. No a já mám samozřejmě co? Já mám samozřejmě zamlžený plexisklo, protože jak mluvím, že jo, do toho kecafonu, abych vám k tomu něco i řekl občas, tak si tady prostě v té helmě normálně hezky krásně udělám takový aroma. Jako mám vyčištěný zuby, to jo, jako žádný aroma jako takový, ale myslím tím aroma vzduch, nebo spíš aroma oblaky z toho dýchání, že prostě nic nevidím. Normálně tady mám zamlženo. Jo. Normálně by ta pára měla jít někudy ven, ale nejde. Nejde. Není to dělaná helma na povídání. Prostě, no. Takže ještě to chvíli vydržím a až neuvidím ani ty světla od těch aut, tak budu prostě muset zastavit a vyčistit si. No taky na vás koukám blbě, nebo spíš divně. Když ale jezdí lidi i na kolech a bez rukavic. Fuj, to bych třeba nedal já vůbec, absolutně jako. Bez rukavic. Fuj, to byl. No, takže vypadá to tak, že jedu už domů, ale kolik mám na to? No, 45 nějakých kilometrů. Ještě to vemu tady kousek přes dálnici, směrem na Modlany, Roudníky, prostě ještě takhle jako zadem. Ať to stojí za to. Takže, kamarádi, já už přestávám vidět. A to tím myslím, že mám ty plexiskla jak v sauně a ty světla těch aut mám normálně rozmlžený. Takže teď jedu trošku po paměti a tady si to za chvilku jdu očistit. No kamarádi, hele, co jsem našel? Takový hezký flek. Tady by se dali krásně učit kolínka a osmičky, myslím tím na motorce, že jo? No ale protože slunko zapadlo, nebo spíš zapadá hodně, ale rychle, tak jedu domů. Musel jsem si vyčistit plexi, protože to se nedá, ale jinak paráda. Mám to tady trošku špinavý asi, ježišmarja, prý trošku, ty vole. No dneska to mít nebudu, ale mně se líbí tady to CF Moto Yamaha. Jo no, přece si nebudu hned kupovat baťůžek, když už jeden mám a nevyužívám ho na 9. To jsem měl tenkrát koupený na 7 v domnění jako nováček, že budu potřebovat všecko možný, jako sadu napíchnutou pneumatiku a prostě jiný píčovinky, no, ale jako jo, vozím tam sadu, teď tam mám i náhradní rukavice a když si chci něco natáčet i dronem, mám tam schovanýho drona, no, takže jako se to hodí. Sem jako nedáš moc, že jo, tam dáš fakt peněženku a ty věci, co chceš mít po ruce jako rychle,
třeba si tam schováš telefon, aby ti nevypadl za jízdy, já nevím. Tak, dneska se s váma rozloučím. Bylo to takový opravdu jenom okolo komína, 50 km, chvíli venku, vyvětrat se, ať si můžeme dát doma ten grog. Teda vlastně ještě musíme jít asi na rozsvícení stromku. No tak tam si ho dáme taky, ne? No tak vidíš, tak je to dobrý. Tam si dáme třeba svařáka, doma si dáme grog. No, můžeme dělat kombinace různý, ale o tom určitě je jiný kanál na YouTube, a ne ten můj. Tak, kamarádi, takže jestli chcete motorku na zimu, tak můžu doporučit tohle CF Moto 450. Zatím jsem spokojený, akorát co mě sere, tak jsou ty gumy. Ale jako fakt totálně. Nemůžeš s nimi nikam pořádně jet. A jako po silnici, ty vole, to jsem si to musel kupovat. Tak, kamarádi, mějte se fajn, užívejte zimu. Já doufám, že ještě letos v zimě natočím nějaký video s motorkou samozřejmě a budu se těšit na setkání s novejma kámošema. Už se začínáme trošku jakoby nacházet, to znamená, že kluci mají podobné zájmy nebo mají podobné motorky a začínáme si o sobě dávat vědět. No, takže až se jednou potkáme, setkáme, někam popojedeme, tak uděláme video a bude třeba sranda. Takže kamarádi, mějte se fajn a čau.